Tak kde jste všichni? Že tě zabiju. Dusy pro tebe. Já taky. Ochutnám tvoje uši. Pane bože, co se to tam děje? Lidi, ani nevíte, co se tam venku děje. Tam jsou ty zombíci jako stíhy. Ahoj, čau. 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 Ahoj, čau.
chviličku počkej, až řekne akce, tak třeba dvě vteřiny, jo. No dobrý, kamera jde už. Akce. Jo, neže. Nejseš uklízečka z Bastra. Tak to úplně zůstat, aby taky zůstat. Jo, jo.